Strana 54, cvičení 5, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je na obrázku znázorněna síť krychle. Prohlížíme si úlohu A, prohlížíme si síť, možná síť krychle, no a vy máte před sebou papír. Dám vám chvíli čas, abyste si na ten papír napsali ano nebo ne, zda se jedná o síť krychle nebo ne, no a za chvíli se hned na to podíváme. Takže je to pravda, že toto je síť krychle? Zapište. Výborně, tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stěn. Výborně, to krychli odpovídá. Když bych jí dal dohromady, toto jsou 4 boční stěny dohromady, přiklopím ze spoda ano. Tady prohlédněte si Bčko. Je toto síť krychle? Na papír si napište ano nebo ne. Nyní moje volba. 1, 2, 3, 4, boční stěny, ze spoda dno, z vrchu víko, to jsou podstavy. Já bych řekl, že ano. Úloha C. Prohlédněte si tuto síť a napište ano nebo ne. Nyní můj názor. 1, 2, 3, 4, to jsou boční stěny, ale tady nahoře se mě budou tyto dvě stěny překrývat, čili horní podstava bude dvakrát a dolní bude chybět, čili tady bych řekl, že se o síť krychle nejedná. Toto je pouze můj názor. Řešení, můj názor, odpovídá tomu správnému řešení. A jak to bylo s vámi? Taky? Tak, to jsem rád, že to máte správně, protože nyní už dokážete odhadnout, zda se jedná nebo nejedná o síť krychle.